životní prostředí a veřejná zeleň. Takové je téma dnešního pořadu Boskovice z radnice. Tentokrát s místostarostkou města Jaromírou Vítkovou. V oblasti životního prostředí se děje řada novinek. Co se týká oblasti zeleně, tak v současné době probíhají některé akce, na které jsme i v loňském roce získali dotaci. Je to například regenerace a obnova aleje Svatopluka Čecha, kde došlo k vykácení asi 20 stromů. Byl proveden ozdravný a výchovný řez u dalších stromů tohoto stromořadí. V současné době jsou vysazovány nové stromy, které vlastně nahradí ty vykácené a dosazeny i stromy do míst, kde původně nebyly, ale dle odborníků je to vhodné. Dále se v současné době rekonstruuje zeleň na ulici Nádražní. První část už byla provedena a v následujícím období se bude pokračovat. Mimo tyto velké akce samozřejmě probíhají i akce drobnější. Jsou to například úpravy na ulici Sokolské, je také ozdravný řez proveden a vyvázání některých lip u gymnázia a samozřejmě v dalších místech. V současné době také probíhají přípravné akce na obnovu zeleně v budoucím roce. Včera proběhlo otvírání obálek na výběrové řízení obnova zeleně Otakara Kubína a Chmelnice. A samozřejmě jsme podali i žádosti na obnovu zeleně v oblasti ulice Hybešovy. Mimo zeleně se samozřejmě vedení města zabývá i dalšími oblastmi životního prostředí. Ráda bych zmínila, že v současné době se připravují všechny náležitosti k podání dotace na druhou etapu optimalizace odpadového hospodářství. V loňském roce vlastně proběhla realizace první etapy, což byla modernizace sběrného dvora. Druhá etapa zahrnuje sběr bioodpadů i z některých lokalit od občanů, to znamená především z oblasti sídliště. Lokalita Hybešova je rozdělena vlastně ta regenerace na dvě části. Týká se jednak komunikace, týká se parkovacích míst, potom stání pod kontejnery, to je stavební část a na to by měla navázat i úprava zeleně, na kterou jsme podali žádost o dotaci. Pro Boskovickou televizi Martina Vašková.